Aloha, moje jméno je Jitko Konat a já vás vítám u dalšího videa. Toto video bude něčím výjimečné, jelikož se poprvé nepodíváme do hry Red Dead Redemption 2, ale podíváme se jenom na její příběh. Jedné z hlavních postav, a to jménem Dutch Vanderlyn. Budu moc rád, když na tohle video dáte like, abych viděl, jestli se vám tento formát videí líbí a jestli se mám takhle věnovat i ostatním postavám. Dutch se narodil v roce 1855 ženě anglického původu jménem Greta a otci holandského původu někde poblíž Filadelfie. Jeho otec bojoval za Unii a v americké občanské válce zemřel. V 15 letech Dutch opouští svůj domov, protože je neposlušným dítětem a jen málo kdy se rozuměl se svou matkou, která zemřela v roce 1881 a shodou okolností byla pohřbena v Blackwater, ačkoliv Dutch to zjistil až o několik let později od svého strýce. Dutch si hlavně cenil především svobody a snil o nezávislém životě. Samozřejmě to netrvalo dlouho, když Dutch přišel o matku i svého otce, tak se potom uchýlil ke zločinnému životu. V polovině 70. let 19. století Dutch potkává podvodníka jménem Hose Matthews u táboráku na cestě od Chicaga. Hose se pokusil Dutche okrást, ale i Dutch se ho pokoušel okrást. Oba ocenili dovednosti toho druhého a rozhodli se navázat partnerství a založit gang Vanderlyn. Dutch a Hose se později ocitli ve městě Kettering v Ohio, kde se tito dva podvodníci vydávali za mezinárodní obchodníky a přiměli 12 místních lidí nakoupit akce v hodnotě až $300. Jen tak pro přirovnání, $300 v té době bylo opravdu hodně. Bohužel nakonec pro jejich smůlu byli dopadeni a zatčeni 9. března 1877. Zanedlouho se dvojici podařilo uprchnout ze své cely neznámými prostředky, přičemž svázeli a okradli šerifa. Později téhož roku se Dutch a Hose setkali se 14-letým chlapcem. Můžete hádat, kdo ten 14-letý chlapec byl. Byl to samozřejmě Arthur Morgan. Dvojice se ihned rozhodla vzít chlapce pod svá křídla. Naučit ho číst, psát, lovit, bojovat, střílet a jezdit na koni. Tak se Arthur stal jejich prvním chráněncem. V té době se Dutch zapletl se ženou jménem Susan Grimshaw, kterou samozřejmě můžeme hrát ze hry a stala se také později členkou gangu. Později svůj vztah se Susan ukončil, když se setkal se ženou jménem Annabel, do které se ihned hluboce zamiloval. Taky jsem ale četl, že se Susan to ukončil kvůli tomu, aby gang fungoval tak, jak má. O nějaký čas později se ale Vanderlyn setkal se nechválně známým mužem jménem Colm O'Driscoll. Ti dva udržovali nelehké a neklidné partnerství, protože Dutchovi se nelíbilo, jak Colm zachází se svými muži. Colm se zase vysmíval Dutchovi za jeho filozofii v úzovkách lepšího světa. Dutch toto příměří ale porušil a zabil Colmova bratra. Jako odvetu Colm zavraždil Annabel, což Dutche velmi zasáhlo a zlomilo mu to srdce. Tato událost způsobila, že Dutch a Colm se stali úhlavními nepříteli a vyvolali mezi oběma soupeřícími gangy roky trvající krvavou válku. V roce 1885 narazil Dutch na skupinu ilonijských usedlí, kteří chtěli vylinčovat 12-letého chlapce jménem John Marston. Dutch samozřejmě zasáhl a zachránil chlapcův život a přijal ho do svého gangu. Dutch naučil Johna číst, psát, bojovat, střílet a jezdit stejně jako předtím Artura. Postupem času Dutch začal považovat Artura a Johna za své oblíbené v úzovkách syny. Dutch si začal budovat pověst, jako má například Robin Hood, který bral bohatým a dával stradajícím. V té době byl Dutch idealistický darebák, který věřil, že gang může změnit svět k lepšímu. Viděl sám sebe jako symbol divokého západu v jeho romantizované podobě a humanitárního bojníka za lidi, kteří se staví proti vládní kontrole a vykořisťování. Ze strany korporací a zároveň podporuje svobodu jednotlivce a trestá obecnou lidskou krutost a sobectví. Jeho romantická v uvozovkách image a charisma inspiroval jeho gang k víře a v právě jménu Dutche a jeho věci se dopouštěly mnoha násilných trestných činů. V roce 1828 chtěl Dutch prodat skrýs s ukradeným zlatem. Obchod se samozřejmě nezdařil a malém skončil jeho smrtí v přirvačce v baru. Dutche naštěstí zachránil profesionální psanec Mika Bell. V roce 1899 si však Dutch začal neochotně uvědomovat, že způsob života, kterého si tak vážil, se rychle stává nerealistickým a že časy divokého západu se chýlí ke konci.